den, vítám vás u druhého CA Talku, dneska s Robertem Nerudou. Dobrý den, Roberte. Dobrý den. Robert Děkuji za Neruda, pozvání. My děkujeme, že jste pozvání přijal. Robert Neruda je partnerem advokátní kanceláře Havala Partners, přední český odborník na soutěžní právo. V rámci advokátní kanceláře Havala Partners řídí tým soutěžních právníků a ekonomů. Specializuje se na poradenství v oblastech kartelů, zneužití dominance, soutěžně právní posuzování fúzí akvizic, významné tržní síly, veřejné podpory a veřejných zakázek. Současně je bývalým místopředsedou Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, kde měl odpovědnost za hospodářskou politiku. Takže pro oblast soutěžního compliance člověk na nejvýš povolaný a já teda ještě jednou děkuju, že jste přijal naše pozvání dneska, aby jsme si mohli povídat. Já ještě jednou děkuji a přestože Honza Klouda minulý týden řekl, že nikdo si nepamatuje, kdo byl v Americe jako druhý, tak já si přesto vážím, že jsem byl jako druhý pozván do vašeho CA Talk. My děkujeme ještě jednou za přijetí pozvání. Tak já jsem dneska, když jsem si připravil otázky, tak jsem si říkal, že bychom mohli jednak samozřejmě si popovídat o tom, co se teďka aktuálně děje, popovídat si o koronavirové krizi a dopadech na to soutěžní compliance, ale současně potom v druhé části rozhovoru, že bychom si i popovídali o tom, jaký dopady má ta současná situace na vás jako na advokátní kancelář, protože jste v podstatě největší advokátní kancelář v republice, takže určitě bude zajímavý i tohleto téma. Takže jenom pro naše diváky, aby věděli, o čem dneska bude řeč, tak bychom ten rozhovor rozčlenili takhle do dvou částí, jestli souhlasíte. Dobře, určitě rád. Super. Tak první otázka, kterou jsem si připravil, ta je pochopitelně na snadě. Jak ovlivňuje ta koronavirová krize teď aktuálně oblast soutěžního práva a soutěžního compliance? Vlastně ta koronavirová krize je nějakou formou ekonomické krize, že jo, kterou teda respektive zdravotní krize, která způsobuje a způsobí ekonomickou krizi a dá se říci, že vlastně soutěžní právo z důvodu, které možná můžeme rozebrat potom později, vlastně odpovídá na ekonomické krize tak, že říká, že vlastně jak v době hojnosti, tak v době potíží, ekonomických potíží se soutěžní právo aplikuje. To znamená, z pohledu mého poradenství a z pohledu kontaktu s klienty, pokud na toto přijde řeč a mají vlastně chuť a náladu a čas diskutovat problematiku soutěžního práva v době krize, tak jako ta v zásadě nejstručnější odpověď je taková, že soutěžní právo platí v době ekonomických potíží beze zbytku. To znamená, ty stejné zákazy, které vlastně zakazují společnostem, aby se domlouvali na cenách nebo rozdělování trhu, ty stejné zákazy, které zakazují dominantním společnostem, aby využívali nebo zneužívali svou tržní sílu, ty stejné povinnosti notifikovat spojení nebo státní podporu, tak vlastně platí stejně jako v době před 11. březnem. To znamená, z tohoto pohledu se nic nezměnilo. Pokud se ptáte na problematiku compliance, tak je jasné, že nebo soutěžní compliance, tak je jasné, že my se setkáváme s tím, že možná musíme více než dříve diskutovat s klienty o tom, jestli je soutěžní compliance třeba, nebo jestli je nezbytná právě v době, kdy podniky bojují nebo budou bojovat o zakázky, budou se snažit udržet svůj biznis, takže vlastně o tom to diskutujeme, ale zase ta odpověď je na snadě a vyplývá z toho, co už jsem říkal. A lze vysledovat nějakou změnu jakoby v chování, respektive dá se říct, že třeba v té současné situaci platí nějaká, řekněme, mírnější pravidla v té oblasti? Tak soutěžní úřady se snažily nějakým způsobem reagovat na tu krizi a v zásadě ta reakce z nějakých historických důvodů v této krizi spočívala zejména v tom, že ty soutěžní úřady upozornily na to, že to soutěžní právo, tak jak ho známe po celou dobu, tak obsahuje instituty, které umožňují soutěžitelům nebo podnikům na tu krizi nějakým způsobem adekvátně reagovat, aniž by porušili soutěžní právo. Jedna z těch oblastí, v rámci níž soutěžní úřady deklarovaly připravenost akceptovat nějakou spolupráci mezi konkurenty, je oblast zajištění distribuce
vzácného zboží, to znamená ochranných prostředků, dezinfekce, zdravotnického materiálu. Tam vlastně ty soutěžní úřady ne, že by snad derogovali soutěžní právo, ale řekli, podívejte se, je tady institut zákonné výjimky ze zákazu dohod narušujících soutěž a to ustanovení říká, že pokud přínosy ze spolupráce dvou konkurentů převyšují to nebezpečí pro hospodářskou soutěž, tak taková spolupráce je povolená, nebude zakázaná a my vlastně vás upozorňujeme, že tady toto ustanovení je a jsme připraveni vlastně k němu přihlížet a budeme ho aplikovat. Takže nevím, jestli je to zmírnění, je to vlastně jakési obnovení účinnosti tady tohoto ustanovení a nedá se říci, že ty soutěžní úřady už nějakým způsobem reagovaly na to, že buď to neformálně nebo i formálně schválili tento typ spolupráce mezi konkurenty. Ale připomínám, že se jedná o spolupráci, která může vést narušení soutěže, ale zároveň přináší nějaký benefit pro společnost jako celek, pro spotřebitele a tento benefit převáží tu negativní dopad na soutěž. Toto nikdy neplatí u kartelů o cenách nebo kartelů o rozdělení trhu po případě bidriggingu. Mm-hmm. A dá se najít nějaká analogie v minulosti, ať už to bylo třeba v té krizi v letech 2008 nebo 2009, nebo i někdy jindy, jakým způsobem se právě úřady jakoby v té době chovaly, jestli z hlediska určitého typu soutěžního chování naopak přitvrdili, jestli se dá i očekávat, teď se bavíme o tom, že teď probíhá nějaká koronavirová krize, která způsobuje samozřejmě nějaké, řekněme, praktické problémy a má nějaký momentální okamžitý dopady do fungování těch firm, ale to, co bude následovat, a to, o čem jsme si i povídali s Honzou Kloudou minulý týden, tak bylo to, že bude následovat s velkou pravděpodobností nějaká ekonomická krize, která ve svém důsledku může být i větší, než byla třeba ta předchozí. Dá se poučit z té minulosti, dá se najít nějaký momenty a podle toho třeba i předpovědět, jak se ty úřady budou teďka v těch nejbližších měsících, možná, nedej bože, i letech chovat? Děkuji za tu otázku. A je to tak, vlastně soutěžní právo máme, řekněme, v severoatlantickém prostředí z nějakých 130 let a za tu dobu proběhlo několik ekonomických krizí. A vlastně taková ta první velká krize, která probíhala ve 30. letech, tak na ní americké soutěžní úřady nebo americká vláda vlastně reagovala tím, že povolila soutěžní právo, respektive v podstatě revokovala zákazy spojené se soutěžním vyplývající ze soutěžního práva, dá se říci, že vlastně pozastavila účinnost soutěžního práva, povolila kartely nebo dokonce nabádala ty společnosti, aby kartelizovali a tímto způsobem překonali ty ekonomické potíže. Nicméně a podobný přístup se trošičku projevil potom v 70. letech ze strany Evropské komise. Nicméně ekonomové později udělali nějaké studie a říkali, že právě tady to rozvolnění soutěžního práva, těch antimonopolních zákazů, dovolení kartelizace, dovolení vytváření tržní moci v době krize, nejenže té ekonomice nepomohlo, ale vlastně prodloužilo ty negativní efekty krize o několik let. A protože toto jsou nějaké výsledky studií, které se prostě udělaly ex post, tak nejpozději s tou ekonomickou krizí, která začala po roce 2008, soutěžní úřady hlásejí to, co hlásejí nyní, a to je to, že vlastně žádné úlevy ze soutěžního práva nejsou plánovány, že v podstatě soutěžní právo nejenže není překážka pro řešení krize, ale je to jeden z nástrojů řešení té krize. Právě to, o čem jste se bavili minulý týden s Honzou Kloudou, lze předpokládat, že ta ekonomická krize, pokud vůbec začala, nebo určitě začala, ale taková ta pravá ekonomická krize, která není způsobena čistě těmi státními zásahy, tak ta bude trvat nějakou dobu. A soutěžní úřady, alespoň tak, jak čtete vlastně ty jejich prohlášení, jsou přesvědčení o tom, že i v tomto období je nezbytné ta pravidla aplikovat, protože jsou součástí řešení, jsou součástí nastartování té ekonomiky. To znamená, můj odhad je v tom, že vlastně žádné úlevy nebudou. Naopak, a toto myslím, ty soutěžní úřady celkem jasně deklarovali, že budou velmi pozorně sledovat, jestli někdo se nesnaží v současné situace
se zneužít a nějakou komoditu nebo nějaký trh s komoditami, které jsou vzácné, kartelizovat nebo zneužít dominantní postavení a v takovém případě vlastně říkali nebo deklarují, že by ukládali ještě vyšší pokuty. Tím jste trošku předběhl tu moji další otázku. Na co by si teda podle vás měly dát společnosti, pro které je soutěžní právo nějakým způsobem tématem, na co by si teďka v této situaci měly dát největší pozor? Vy už jste se o tom bavili, myslím, minulý týden, že v době ekonomické krize, v době, kdy je převis nabídky nad poptávkou, firmy mají nadkapacitu, tak vzniká nějaká dodatečná motivace jak firem, tak jednotlivců v podstatě si udržet to svoje postavení, udržet si ziskovost a to lze různými způsoby a ne každý je vhodný pro všechny firmy. Jednou z těch cest je snížení cen. Si můžete zvýšit poptávku po svém zboží tím, že snížíte ceny, ale toto si mohou dovolit jenom ty efektivní podniky. Ty méně efektivní podniky, a toto si nevymýšlím, to je nějaké poučení z těch minulých krizí, mohou v takovýchto situacích přistupovat k tomu, že se budou snažit domluvit se svými konkurenty, že nebudou snižovat ceny, že prostě zabrání tomu poklesu. To znamená, myslím si, že v tom období, které nás teď čeká, tak ty společnosti by si měly dát primárně pozor na to, aby vytvořili prostředí, ve kterém takovéto jednání jednak nebude podporováno, ale bude také v nějakým způsobem potíráno a detekováno. To znamená, ty společnosti by si měly uvědomit, že se prostě dostáváme do období, kdy může být zvýšená motivace a zvýšená schopnost uzavírat kartely a ty kartely, jak jsem říkal, jsou stále zakázané a budou zakázané a potíž je v tom, že ty negativní důsledky toho protisoutěžního jednání v podobě sankcí ze strany soutěžních úřadů, v podobě vyšetřování, ale v podobě taky náhrad škody způsobené protisoutěžním jednání, na ty společnosti můžou dopadnout až po skončení té krize. Prostě ty sankce mohou přijít třeba s odstupem několika let, v době, kdy se ta společnost už bude zbráborávat z toho nejhoršího a najednou přijde vyšetřování soutěžního úřadu. To znamená, podle mého názoru, měli by si dát pozor tady na tuto věc a připomínat svým zaměstnancům, svým kolegům, že to soutěžní právo prostě platí a je spojeno s obrovskými riziky a astronomickými pokutami. Jak se ta krize nebo ta stávající situace promítla do fungování regulátorů, úřadů, ať už je to Úřad na ochranu hospodářské soutěže, ať už je to Slovenský antimonopolní úřad, anebo DG Competition? Tak první věc, dá se říci, že vlastně od začátku tady všechny tyto soutěžní úřady, které jste zmínil, ale v zásadě všechny soutěžní úřady v Evropské unii fungují. To znamená, nedošlo k nějakému zavření těch soutěžních úřadů, Český soutěžní úřad deklaroval, že se vlastně všem svým agendám, které má, a to jak v oblasti hospodářské soutěže, tak v oblasti veřejných zakázek, bude věnovat s těmi omezeními, které plynou prostě z potřeby pracovat na dálku nebo z těch státních opatření, které byly přijaty vládou. To znamená, pokud se podíváme třeba na český úřad, tak s tím normálně můžete komunikovat. Není možné chodit na jednání, ta komunikace probíhá na dálku, ale musím říct, že celkem pružně a takové ty agendy, které nesnesou odkladu, což je typicky kontrola veřejných zakázek a kontrola spojování soutěžitelů, tak ty fungují jakoby tak, jak obvykle. To znamená, prostě můžete podávat návrhy, platí se stejné lhůty, které platí v jiných dobách. To znamená, alespoň v případě České republiky, Slovenska, ale i Evropské komise nedošlo k tomu, k čemu došlo v některých státech, že státy třeba zastavili běh lhůt. Jo, řekli, že prostě ty soutěžní úřady mají delší dobu na rozhodování, což samozřejmě může těm podnikům způsobit komplikace, pokud jim na tom stojí třeba schválení transakce, schválení akvizice. Toto se v České republice nestalo.
A pro zajímavost, zaznamenal jste v České republice v průběhu třeba teďka toho posledního měsíce, anebo i třeba ze strany Evropské komise, ale v Čechách, nebo i možná v Evropě, že by proběhl nějaký downgrade, že by například úřady někde zasahovaly, anebo naopak tahle činnost je teďka jako pozastavená? Tak v některých zemích, protože my se to snažíme sledovat, nejenom tedy tu naší jurisdikci nebo ty naše jurisdikce, ve kterých působíme, ale snažíme se sledovat, co se děje v jiných státech, protože naši klienti působí v jiných zemích a v některých jurisdikcích k těm downgradeům i v době po půlce března došlo a to zejména v těch oblastech, ve kterých soutěžní úřady šetřili jednání, u kterého měli podezření, že dochází zneužívání té situace. To znamená například v Řecku bylo provedeno několik downgradeů, které se týkaly zásobování produkty z citrusu například, kde asi pravděpodobně došlo k nějakému problému. V České republice úřad poměrně paradoxně vyhlásil poměrně záhy ze začátku těch omezení, že vlastně po určitou dobu nebude vykonávat neohlášená místní šetření, downgrady. Pravděpodobně to bylo motivováno snahou, jak si nepřidělávat podnikatelům ještě další starosti tím, že přijde úřad na kontrolu. Bylo to jako celkem neobvyklé prohlášení, protože my jsme podobné prohlášení zaznamenali už jenom u ruského soutěžního úřadu, ale jak říkám, jakési pochopení pro to mám. Na Slovensku k žádnému takovému prohlášení nedošlo, že by úřad deklaroval, že nebude chodit na neohlášené šetření ani Evropská komise, takže upozorňuji, přestože existuje tady toto prohlášení úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, tak vůči společnostem, které mají sídlo v České republice, tak může dojít k downgradu ze strany Evropské komise. A přispěla ta situace řekněme, k nějakému vývoji z hlediska digitalizace v té komunikaci? Já jsem zaznamenal trošku z jiné oblasti, že například vězeňská služba umožnila advokátům komunikaci z vězni prostřednictvím Skypeu. Nechci to úplně přirovnávat pochopitelně, ale je nějaký posun třeba v této oblasti, že se třeba posílila nějaká možnost elektronické komunikace s úřadem? No, je pravda, že kartel je trestný čin, ale pokud já vím, tak zatím nemáme žádného odsouzeného, takže nemůžeme tohoto úplně využít naštěstí, ale určitě to vedlo k využívání elektronických nástrojů. Jedno z opatření, které velmi oceňujeme, je zavedení elektronického nahlížení do spisu, což se stalo ve vztahu k úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, jak v oblasti veřejných zakázek, tak ochrany hospodářské soutěže. To znamená, vy tak, jak vám správní řád dává možnost neustále nahlížet do spisu, co se v tom šetření děje, je to součástí vašeho práva na obhajobu, tak máte přístup k tomuto spisu i nadále. Má to samozřejmě nějaká omezení. To omezení spočívá v tom, že v rámci tady tohoto elektronického nahlížení nemůžete nahlížet do podkladů, které obsahují nějaké utajované informace, popřípadě obchodní tajemství. Protože ale zároveň, pokud jste vyšetřovaný subjekt, podnik, máte právo a takovýto kus informace, který obsahuje toto obchodní tajemství, je použít proti vám jako důkaz, tak vy máte právo se s tím seznámit, tak to v praktickém důsledku znamená to, že úřad, a tak toto i deklaroval, vlastně nebude v těchto kauzách vydávat zatím rozhodnutí, protože vlastně by bylo vydáno bez toho, že byste se mohli seznámit se spisem. Zaznamenali jsme také Evropská komise a i úřad o tom uvažoval konání některých typů ústního jednání prostřednictvím platform, na které se dneska scházíme a jim podobných. To znamená snaha vlastně nahradit ústní jednání za účasti fyzických osob jakýmsi ústním jednáním, takto na dálku. V těch případech, ve kterých jsme toto diskutovali s Úřadem pro ochranu hospodářské soutěže, však vlastně ta diskuze se vedla tak dlouho, až se řeklo, že vlastně se uskuteční v květnu skutečné jednání za účasti stran. Já ještě možná připomenu tím, že jsme online, tak a vidím, že tady máme řadu lidí, kteří nás online sledují, tak pokud máte nějaké dotazy, které byste chtěli v průběhu toho rozhovoru směřovat na Roberta Nerudu, tak prostřednictvím Q&A nám můžete pokládat
a já se pokusím rovnou zařadit do toho rozhovoru, tak aby jsme rovnou dneska i případně zodpověděli. Takže pokud máte zájem se sami na něco zeptat, tak neváhejte a klidně pište. Já jsem se chtěl ještě zeptat v souvislosti s tím soutěžním právem na jednu věc. Já jsem zaznamenal, že vy jste vlastně jedním ze tří autorů iniciativy soutěžních právníků, kteří v druhé polovině března se obrátili na Úřad na ochranu hospodářské soutěže s takovou výzvou. Můžete když tak přiblížit, kdo tu výzvu inicioval, z jakého důvodu a proč jste ji adresovali na úřad právě v téhle době? Ano. Dá se říci, že vlastně hned, jak nastala tady tato situace, tak asi každý se zamýšlel, jak ve svém oboru může nějakým způsobem pomoci a teď jakoby nejenom k vyřešení zdravotní situace, ale k řešení třeba těch předpokládaných ekonomických potíží, které budou společnosti mít. A vlastně společně s kolegy, se dvěma dalšími kolegy, soutěžními právníky, jsme se dohodli na takové iniciativě, která spočívala v tom, že jsme pokusili se oslovit Úřad pro ochranu hospodářské soutěže a jednak mu teda poděkovat za to, že zůstal otevřený, protože to považujeme za velmi důležité pro chod ekonomiky, ale také to, aby zvážil, zda není na místě v průběhu té, nejenom té zdravotní krize, ale té ekonomické krize, přistoupit jakémusi volnějšímu nahlížení na takzvanou standstill clause, což je vlastně opatření v rámci kontroly koncentrací. Když nějaký podnik kupuje jiný podnik, tak vlastně musí počkat s realizací toho spojení, to znamená s výkonem akcionářských práv až do vydání rozhodnutí o povolení spojení. To je nějaké základní pravidlo, které platí. To pravidlo znamená, že vlastně společnosti, které uzavřou smlouvu o akvizici, tak musí čekat, až o ní rozhodne soutěžní úřad. To samozřejmě je vždycky nějaká komplikace, ale je to menší komplikace v době, kdy ta ekonomika není v potížích, v době, kdy ekonomika je ve větších potížích, tak vlastně ta časová citlivost těch fúzí je ještě vyšší. A náš návrh směřoval k tomu, aby úřad přistupoval, řekněme, více benevolentněji k institutu výjimky ze zákazu uskutečňování spojení, to znamená, aby tam, kde ty strany o to požádají, rozhodl na základě méně informací, na základě nějakého pružnějšího, rychlejšího řízení v řádu několika dní, protože jsme si mysleli, že by toto bylo něco, co by podnikům mohlo rychle pomoci, protože v řadě situací předpokládáme, že bohužel celá řada podniků se může dostat do velkých potíží, kde jedním z řešení bude restrukturalizace akvizice ze strany nějakých jiných společností. A zkušenosti ukazují, jak obecně, tak i moje vlastní zkušenosti ukazují, že v některých případech bohužel došlo v důsledku toho, té povinnosti čekat k vlastně opuštění té transakce nebo to, že ty strany se rozhodly, že tu transakci nakonec nebudou realizovat, protože v mezidobí by třeba ten target ztratil svou hodnotu. Takže ta iniciativa směřovala k tomuto. V druhém dopise, ve kterém jsme se obrátili na úřad, tak jsme ještě navrhovali úřadu, aby využil své pravomoci a vydal takzvanou blokovou výjimku, kterou by Unblock povolil některé typy spolupráce mezi konkurencí právě v těch situacích, kdy tato spolupráce přináší benefity pro spotřebitele a vede například k lepší distribuci nějakého vzácného zboží typu ochranných prostředků a zdravotního materiálu a podobně. A můžete přiblížit, s čím by to jakoby mohlo spočívat, nebo o jakou blokovou výjimku by se mohlo jednat? Jde o to, že kdyby úřad v podstatě svou vyhláškou vydal takovouto blokovou výjimku, tak by ty podniky si mohly v té vyhlášce zkontrolovat, jestli forma spolupráce nebo respektive ten obsah spolupráce, který zamýšlejí, spadá do jednoho z těch typů dohod a měli jednou provždy najisto postaveno, že ta spolupráce je legální. Alternativou k tomu je to, že si to ty strany musí posoudit sami na základě nějakých obecných pravidel. To znamená, to řešení přes blokovou výjimku by přineslo výraznou časovou úsporu těm podnikům a jednak také vyšší míru právní jistoty. Je to
nástroj, který používá Evropská komise právě proto, aby nějakým způsobem snížila náklady té regulace, aby řekla, tento typ dohod je prostě obecně tak málo závažný, i když narušují soutěž a naopak přináší tolik přínosů, tolik výhod pro spotřebitele, že můžeme je blokově vyňat ze zákazu stanoveného soutěžním právem. Jaká byla reakce úřadu? No, první reakce byla taková, že děkuji a že rádi povedou diskuzi. Když jsme potom pokračovali s tím druhým dopisem, tak reakce dlouho nepřicházela. My jsme se potom spojili s kolegy nějak neformálně a jak si vyplynulo z toho to, že úřad, pokud jde o tu výjimku, tak zatím nepřistoupí k nějaké veřejné deklaraci toho, že bude přistupovat k těm výjimkám nějak benevolentněji. Na druhou stranu říkal, že ten institut tady existuje, je možné využívat a že prostě to bude posuzovat na ad hoc bázi. Pokud jde o tu blokovou výjimku, tak tam, jak rozumím, tak také nebylo přistoupeno k její přípravě s tím, že mohlo převládnout nějaké přesvědčení, že vlastně ta krize nebude tak dlouhá, nebo respektive ta potřeba nebude tak dlouhá, že vlastně celá řada věcí se vyřeší potom tržními mechanismy. A v praxi úřad k těmhle výjimkám občas přistupuje, využívá je občas? No, to je právě ta potíž, že pokud jde o tu výjimku ze zákazu uskutečňování spojení, tak naše zkušenost je taková, že připravit žádost o tu výjimku a potom ji nechat posoudit je vlastně stejně náročné, jako posoudit celé to spojení a dost často to vede k tomu, že vlastně o té výjimce není rozhodnuto před povolením spojení, což jako vlastně k tomu ta výjimka měla směřovat, aby se zkrátilo to čekací období pro ty podnikatele, aby úřad mohl třeba měsíc nebo dva měsíce posuzovat spojení, ale mezi tím už ty strany mohly to spojení implementovat. Takže ten institut funguje, je možné podávat návrhy, ve skutečnosti to ale v nějaké masivní míře nebo v nějaké významné míře, která by byla relevantní pro naše klienty, tak využíváno není. Pokud jde o tu druhou oblast, tak a tam vidím velký posun v tom, že úřad sice nevydal blokovou výjimku, ale vlastně veřejně se zavázal k tomu, že ve vztahu k té individuální výjimce ze zákazu kartelů a zákazu dohod narušujících soutěž bude poskytovat neformální konzultace a vlastně poradí těm podnikům, zda ta spolupráce, kterou plánují, tak je v souladu s těmi ustanoveními, na které tedy odkazuje. To znamená, z mého pohledu je to krok, který opravdu, pokud bude fungovat a pokud se naplní to, co úřad sám deklaruje, to znamená, že bude rozhodovat v řádech několika dnů, tak může podnikům velmi pomoci a zvýšit jejich právní jistotu i takto. Vy jste se dotknul ještě druhého tématu, o kterém jsem se s váma dneska chtěl bavit. To je oblast nákupu veřejných zakázek. Pochopitelně hodně diskutovaným tématem spíš na úrovni státu, ministerstva vnitra, ministerstva zdravotnictví je nákup těch různých ochranných pomůcek. Když se ale podívám, řekněme, na soukromé subjekty nebo subjekty, kteří jsou třeba klienty vaší kanceláře, jakou jste zaznamenali zkušenost teďka z nákupy v tom nouzovém stavu u veřejných, ať už jedou podle zákona, anebo třeba i mimo ten rámec zákona, jaká je teďka praktická zkušenost s tímhletím aspektem? Tak celá řada našich klientů nemá povinnost postupovat podle zákona o veřejných zakázkách, takže ti na to reagovali nebo ti postupovali podle svého rozhodnutí. V některých případech pravděpodobně mohlo dojít, řekněme, k nějakému dočasnému suspendování i nějakých interních procedur pro nákup právě z důvodu prostě té urgence. Ale co bych chtěl říci je, že vlastně ten náš právní řád, jak v zákoně o veřejných zakázkách, tak v tom samotném
samotném krizovém zákoně obsahuje instituty, které i těm veřejným institucím, které potřebovaly nakoupit rychle zdravotní prostředky, ochranné prostředky, tak nabízí vlastně instituty, které mohly využít a buď to podle toho krizového zákona se úplně vyhnout zadávání veřejných zakázek, anebo podle zákona o veřejných zakázkách využít z důvodu nastalé situace jednacího řízení bez uveřejnění a fungovat nebo postupovat velmi, velmi flexibilně. To znamená, z mého pohledu zákon o veřejných zakázkách tedy nebyl nějaká překážka pro řešení té zdravotní krize, která nastala. Určitě prostě ty instituty existují, ten zákon s tím počítá. To, že třeba do budoucna je možné zavést ještě nějaké další instituty do zákona o veřejných zakázkách, změnit ten zákon o veřejných zakázkách, tak jak se to stalo na Slovensku, to je druhá věc, ale z mého pohledu to nebylo něco, co by vytvářelo nějakou dodatečnou překážku, nějakou dodatečnou potíž, která zkomplikovala řešení té krize. Děkuji. Já teda ještě jednou připomenu, že pokud máte zájem, můžete klást otázky prostřednictvím Q&A anebo chatu. A já bych se teďka posunul k té druhé oblasti, o které jsem si chtěl povídat, a to je vlastně dopad té stávající situace na podnikání, na advokaci jako takovou. Já jsem četl teď nedávno rozhovor, který vyšel, tuším, že v e-právu nebo někde s Jaroslavem Havlem, vlastně s řídícím partnerem vaší advokátní kanceláře, který zmiňoval, že ta krize v letech 2008-2009 byla vlastně období, kdy vaše kancelář poměrně výrazně rostla a dneska je vlastně jedničkou na advokátním trhu z hlediska velikosti. Jak vnímáte tu situaci nyní? Je to opět jako příležitost, anebo neočekáváte nějaký zásadnější strukturální změny na tom trhu, ale spíše to šance zaměřit se jakoby na nové segmenty služeb, na jinou formu poskytování těch služeb? Jak to vnímáte? Tak prvně asi se hodí říci, že v roce 2008 já jsem nebyl ještě v naší kanceláři, já jsem byl na druhé straně břehu, já jsem byl na úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, takže vlastně zde můžu jenom čerpat ze zkušenosti svých kolegů. A moje porozumění je opravdu takové, že naše kancelář nějakým způsobem se posílila, vyrostla právě v období krize a určitě získala zejména kolegové, kteří již v té době byli v kanceláři, zejména naši zakládající společníci, tak získali celou řadu zkušeností, které lze dneska využít. Ne snad proto, že by ta krize vedla k tomu, že by se naše kancelář ještě zdvojnásobila nebo zažila takový růst, ale spíše proto, abychom ty zkušenosti, které jsme nabyli právě v té minulé době, tak využili k tomu, abychom tu krizi společně s našimi klienty zvládli tak, aby nedošlo prostě k nějakému zmenšení objemu právní práce, kterou děláme, snížení našeho týmu a tak dále. To znamená, věříme tomu, že ty zkušenosti, které jsme nabyli v té době, tak nám pomohou. Já jsem četl ten rozhovor, když jsem se připravoval na tento talk, tak jsem ho četl taky a vlastně uvědomil jsem si jednu věc, že kterou tam Jaroslav zmiňuje, to, že my jsme se opravdu na tu krizi připravovali. My jsme vlastně v době, kdy ekonomika nejvíce rostla, tak jsme interně přijímali opatření, které by nás měly připravit na krizi, kterou jsme očekávali, že přijde. Vlastně je to nějaká ekonomická zákonitost, že po době prosperity přichází krize. To znamená, my jsme přijali celou řadu interních opatření směřující k vnitřní efektivnosti celé firmy, zaměření se na obory, které jsou anticyklické. To znamená, aby jsme nebyli příliš závislí na agendách, kterým se daří jenom v době prosperity, ale naopak, aby jsme měli to portfolio služeb vlastně kompletní, tak aby v době, kdy třeba nějaká agenda poklesne, tak naopak byla vyvážena přísunem práce v nějaké další oblasti. Zavedli jsme důsledné finanční řízení kanceláře a zdá se mi tedy po nějakém měsíci a půl, kdy ta krize přišla,
z jiné strany, než jsme ji čekali, to přiznáváme, ale pořád je to nějaká ekonomická krize, tak nám to umožňuje prostě se v ní dobře pohybovat. To je to, co mě v tom rozhovoru taky zaujalo, že vlastně Jaroslav Havel tomu zmiňuje, že jste se jako advokátní kancelář vlastně připravovali na ekonomickou krizi, takže jako asi jste nepředjímali, že to bude zrovna koronavirus a v jeho důsledku tyhle ty dopady, ale co to znamená, že jste se jako připravovali jako kancelář na nějakou takovouhle situaci? My jsme se snažili v podstatě už v době, kdy obecně může se zdát, že ten tlak takový není, tak hledat prostě efektivity v naší činnosti. Více advokátní kancelář řídit jako korporaci, více se dívat na, řekněme, efektivitu jednotlivých zakázek, efektivnosti činnosti jednotlivých kolegů. Dlouhodobě vlastně naše kancelář je rozdělena do nějakých business unit, v rámci níž si vlastně dneska na denní bázi sledujeme efektivitu a výnosnost jednotlivých prací, tak, aby jsme byli schopni poměrně pružně reagovat. Máme vlastně ekonomického ředitele, který nám, kteří jsme partneři, právníci, ale zároveň vlastně manažeři těch svých skupin, tak poskytuje podklady pro naše rozhodování ohledně řízení zdrojů, takže my máme vlastně všechny informace, které potřebujeme okamžitě k dispozici. A tu poslední věc, kterou bych zmínil, která jak si byla dotažena v době před touto krizí, ale vlastně byla zahájena v průběhu té minulé krize, je ten přerod naší kanceláře z původně transakční kanceláře, která byla zaměřena téměř výhradně na M&A, real estate a banking, tak jsme se postupně přesunuli do toho, že jsme dneska plně oborová kancelář, která má neméně silné nebo možná i silnější practice groups, typicky litigace, typicky restrukturalizace, pracovní právo, korporátní právo, soutěžní právo, veřejné zakázky a to nám právě umožňuje jaksi lépe proplouvat tady tou složitou dobou. Jak se to promítlo v agendách? Čeho vám jako nějak viditelně, hmatatelně ubylo, kde naopak ta poptávka po těch službách nebo po určitém typu služeb jako významně stoupla teďka v té poslední době? Tak jsou oblasti, u kterých už došlo, nebo možná hned v prvních dnech došlo k poklesu nebo k změně té agendy. Zmínil bych například transakce, že některé transakce běží, některé prostě se třeba dočasně pozastavily. To se může týkat jak M&A trhu, tak real estate trhu. Konec konců i v oblasti, které se věnuji já, to je soutěžnímu právu, tak došlo k tomu, že někteří klienti zvažovali, jestli pokračovat v některých projektech i compliance projektech, popřípadě v některých agendách, které se jim zdály, že mohou nějakou dobu počkat. Naopak hned od prvního dne se výrazně navýšila práce v oblasti pracovního práva, zaměstnanosti, kde řešíme společně s našimi klienty daleko větší míře než dříve. My jsme se vždycky věnovali pracovnímu právu, ale dneska daleko větší míře otázkám té částečné zaměstnanosti, překážkám zaměstnání a podobně. Oblast komerčního nebo obchodního práva, kde s našimi klienty řešíme otázky, jakým způsobem vlastně existující smlouvy o spolupráci mezi o distribuci reagují nebo předpokládají nebo umožňují řešit tu současnou situaci, jestli obsahují ty smlouvy samo o sobě nějaké ustanovení o nemožnosti plnění v důsledku covidu, nebo případně jestli právní řád dává nějaké ustanovení, které byť není ve smlouvě, tak na které se strany mohou obrátit. A těch oblastí, ve kterých se změnila agenda vlastně nebo došlo k nějakému přesunu té agendy, je samozřejmě víc. Zmínil bych například oblast private clients, kde pro mě celkem překvapivě klienti, kteří to jsou typicky majitelé firem, tak to je oblast, která je hodně založena na důvěře a hodně založena na osobním kontaktu, tak tam by člověk mohl čekat, že třeba dojde k nějakému omezení těch aktivit. Naopak se ukázalo, že celá řada těchto klientů naopak chce využít stávající dobu k tomu, aby si své záležitosti nějakým způsobem vyřešili, aby vlastně ochránili svůj majetek. To znamená,
i v těchto oblastech. Další oblasti jsou bankovnictví, M&A a tak dále, takhle bychom mohli pokračovat. Jasně, děkuji. Přišel nám tady jeden dotaz, co mohou podniky, v závodce zejména bez zavedeného compliance programu, aktivně dělat pro to, aby se za současné situace, to znamená ekonomická krize, šetření, převod pracovníků na home office a tak dále, nedostali do rozporu se soutěžním právem. Teď, a pominu samozřejmě to, že ten compliance program by měli zavést. Jasně. No, jako z mého pohledu, cokoliv se udělá ve vztahu k zvýšení nějakého povědomí o soutěžním právu, v jakékoliv době je dobrý krok. Ono, já to říkám tady opakovaně, a pokud už jsem to říkal někomu, kdo je dneska přihlášen na našem chatu, tak se omlouvám, ale potíž se soutěžní compliance je v tom, že je obecně velmi malé povědomí o tom, co to soutěžní právo vlastně přináší a jaká rizika jsou spojená s porušením soutěžního práva. Ono se před nějakou dobou se ve Spojených státech dělal průzkum a z toho průzkumu vyplynulo, že snad polovina manažerů velkých společností vůbec neví, co je obsahem soutěžního práva, protože na otázku, co řeší soutěžní právo, tak polovina z nich odpověděla, že řeší organizaci sportovních utkání. A to chci říct si proto, protože lze jen velmi málo, nebo jako připadá mi to nemoudré, spoléhat na to, že zaměstnanci vědí, že kartely jsou zakázány, nebo co všechno je kartelem, nebo co všechno je zneužitím dominantního postavení. To znamená, zatímco každý ví, že zabít druhého člověka nebo okrást ho je zakázané a víme to prostě selským rozumem, tak oblast soutěžního práva je podstatně komplikovanější a vlastně to soutěžní právo zakazuje celou řadu jiných jednání, než je takový ten klasický cenový kartel a i my se setkáváme s tím, že se nás prostě majitelé firem zeptají, přece když se domluví jenom dva, tak to není kartel, když je tam ještě třetí, který se nedomluví, že jo. To znamená, to povědomí je velmi malé, takže z mého pohledu udělat cokoliv, nějaké školení, prostě dát lidem něco přečíst, tak vlastně upozornit na to a hlavně upozornit ty lidi, že případný prohřešek nepředstavuje jenom problém pro tu společnost, ale v daleko větší míře připravuje nějaké potíže nebo rizika i pro ty fyzické osoby, protože ty fyzické osoby můžou být trestně stíhány kvůli kartelovému jednání, můžou nést náhradu škody vůči společnosti a podobně. Takže kromě zavedení compliance programu a šíření osvěty k zaměstnancům, přidat šíření osvěty k top managementu a majitelům a akcionářům. Jako z mého pohledu to tak je. Já samozřejmě je to výzkum ve Spojených státech před nějakou dobu, ale opravdu jakoby to povědomí o tom soutěžním právu je podstatně nižší než třeba o trestním právu nebo než řekněme podvodech a možná i GDPR. Dobře, děkuji moc. Tak vzhledem k tomu, že nemáme další otázky, tak já myslím, že jsme náš čas dneska naplnili. Já teda děkuji Robertovi Nerudovi z Havela Partners, že přijal naše pozvání. Díky moc, Roberte. Já taky děkuji za pozvání a přeju hodně zdaru do vaší činnosti a těším se na další webcasty. Díky moc. Těm, kteří nás sledovali online, tak děkuji za účast tady v tom online webcastu a pokud jste to náhodou nestihli, tak od zítřka bude záznam toho dnešního rozhovoru k dispozici na YouTube. V průběhu tohoto týdne vám přineseme další rozhovor, tentokrát s ředitelem finančně analytického úřadu. Takže díky moc za pozornost a příště se těším zase na viděnou. Taky se těším. Na shledanou.